drazí bratři a sestry, milé děti, všichni farníci a občané Víceměřic, drahý pane starosto, všichni, kteří jste přišli na tuto mši svatou, která je opravdu v plné parádě, hasiči tady stojí s prapory. Stará o své stádo, když je mezi svými rozptýlenými ovcemi, tak budu pečovat o své ovce a vysvobodím je ze všech míst, kam se rozprchly v mlhavém a mračném čase. Boží láska je nám vylita do srdce skrze Ducha Svatého, který nám byl dán. Na 13. sjezdu rodáků, je to taková slavnostní mše. A pak bude následovat osvěcení hasičského auta, který jsme pro naši jednotku pořídili. A je otevřená školka, kdo má zájem si prohlídnout prostory školky. Je otevřená výstava v košikárně, takže jste srdečně zváni na tyto prohlídky. A ve 2 hodiny bude začátek akce v Blodníku. V 1 hodinu bude vycházet tady od kapličky, kde se položí věnec pomníku a půjdeme do Blodníku a tam začne samotný program odpolední. Takže všichni jste zváni. Bohatý program, takže děkujeme za to spořádání. Vždycky nějakým rytmu, nějakým režimu po několika letech, jo? Takhle to by se naplánuje. Měli jsme pauzu, dělali se setkání po 2 letech, ale toto je po 5. A jak jste vybrala ten dnešní den? To mě hrozně zajímá. Není v tým žádná záležitost, je to výborný místo v kalendáři. Duch svatý vybral přes pana starostu výborný datum. Takže děkujeme. Chceme tě prosit, pane, o požehnání tohoto vozu, ale především se požehnání týká těch, kteří ho budou používat. Páně, přesvatá, bezposlední očata, nejjasná denice, porodanice, roze nás, o Pano mocná, pomocní se v každý čas. Poznáme se potom, že ne. Dobře, spokojení, šikovní holky, no, tak si bude těžovat, že? Ještě, že máš. No, tak já si někdy telefonuju. Já taky, já taky. Ona právě říkala, no. Ježišmarja. No.
A kde jsou ti lidi všetci, já? A ty tam býváš jako ano. Položili jsme kyticu pomníku padlých a vydáme se směrem k lodníku, kde až bude čekat program. Na 50 a za 100. Moje děcka se škodí, co vyhraju. Tak za 100? Teďka po proslovu tady začne mateřská školka, bude mít vystoupení taneční, tam je vidíte, ahojte. Potom 14.30 bude mít taneční vystoupení Ivanovice, jmenují se Rhythmic Gym. Zajímavostí v obci je spousta, ale jednou z takových zvláštních zajímavostí je příjmení Novotný, Novotná. Jejich historicky v naší obci ze 60. a 70. let 15, v dnešní době je jich teda už jenom 5. Chtěl bych vás přivítat na 13. ročníku setkání rodáků. Takže dámy a pánové, vážení spolupčané, rodáci, milí hosté, dovolte mi, aby vás co nejsrdečněji přivítal jménem zastupitelstva obce. Občanským organizacím za to, jak pracují pro obec, jak zabezpečují vůbec společenský život v obci. Takže děkujeme vám. Ještě víc práce. Vy jste mladí, vy ještě toho zvládnete. No. Ještě spolu. Děkujeme za práci. Tak to tak nějak vystavte. Yeah.
šťastné jsou, když můžou si jen hrát. Ty znáš ten svět dětské fantazie, kde plní se tvé sny. Když si myslíš, že to nedokážeš, stačí oči otevřít. Já vím, že všechny děti na světě šťastné jsou, když můžou si jen hrát. Kdo má děti rád, může jim svou lásku dát. Vím, že děti, všechny děti na světě šťastné jsou, když můžou si jen hrát. Sportovci, kteří tam mají maso a kávu, kdybyste chtěli. Děkujeme, krásně. Děkujeme. Děkujeme moc. Aby zastupitelstvo obce předalo jednotce sboru dobrovolných hasičů auto nebo dopravní techniku.
ať nejezdí k zásahům, ale vždycky malé lety. No, tak to udělají k zásahy. Děkujeme. Já bych teda chtěl poděkovat obecnímu zastupitelstvu za to, že máme nový auto a jak říká pan Balaher, že je vlastně 78 let založené tady hasičské sbor a je to poprvní v historii, co má jednotka nebo hasiči nový automobil, že vždycky do této doby se kupovali nějaký auta, které se opravovaly, jako nebo byly po opravě repasy a to, takže děkujeme za nové vozidlo a doufám, že budeme s tím jezdit velice opatrně, aby nedošlo ale k nějaké nehodě. Děkujeme. Takže předtím přijde. Jo, za toho bude stát. Přidá se plyn. Dáš plyn, tohle zvíneš na vrch. Zvedne se vyběvá. To se přidusí. Až tady má vystříkne voda, tak se to zavře. Já budu se to. Raz, a pak tam máš na tři, vždycky na tři. Normálně tak, jak Mildo, tady si stopni vedle Elis, jo? Nebo tam, Pojďme!
Jaro, ale ty se moc netěš. Ty vole, já hodně, vole. Ty dostaneš suché zips. A tak, já si půjdu vydat, ne? Jakým je náš nejmladší závodník, je to klučina z Dobrovinic, takže vlastně jako i místní. A on si já už náruku, no už to nebude potřebovat. A tak máte tady nakloněnou rovinu, tak oni kluci hledají tam, kde je to nejvíc ruky. Oranžová s razítkem 36. Oranžový lístek s číslem 36 a i s razítkem. Růžový lístek s číslem 20. Lístek s číslem 43.
ne. Nevyhráváme, naše čísla dneska netáhnou, ale budou něco větší. Že Vítě nám přinese štěstí, že Vítě? Já už. Teď to přijde, že je to tady. No? Máte štěstí, že nejte, kdyby jste jedli, což už jste v záznamu. Dobře, mají tak. Jak to viděli? Lístek 184 s razítkem. Dostatečně jezdím na rehabilitace. Radina hrál. Už má jednu. Ty, nevím, jaké jsi. No, Věra, no, děte, nikdo tam nejde, tak ho tam první. Třeba mu to dají. No. Zelený lístek s číslem 29. Znovu si dovolím poděkovat lidem a všem sponzorům, kteří tady přispěli, a děkuji vám, že jste přišli. Děkuji. Jo, to není zase. Jo, to.